útočníku se dostaneme až po útoku. Až po útoku družstva z Krúžna, které bude muset být doštartované opět, keďže jsme to mali krečastý štart. Tak tentokrát za družstvo z Krúžna štart podaril. A už jich sledujeme. Išiel s celou samicou pod vodu. No, vznikla tam asi nejaká tá bublinka. No, určite.